Takže čau lidi, vítám vás tady u takového netradičního videa. Bude takový více upřímný video, kde si budu chtít s váma popovídat a předat vám nějaké informace, jak to se mnou a mým kanálem aktuálně nějak vypadá. A kdo teda mě sleduje a má mě třeba i rád a vrací se ke mně, tak si mohl všimnout, že ty videa vycházely docela nepravidelně a do se tady i poslední dobou měnily hry, protože jsem měl tvůrčí krizi. Tak nějak jsem se nechal ovlivnit tím YouTubem a tak, že jsem se snažil točit hry co by mohly mít dobrý čísla, co by se vám mohly líbit, mohly mít hodně lajků a tak. A úplně jsem zapomněl na jednoduchou věc a to, proč jsem vlastně začal natáčet na tenhle kanál. Já jsem začal natáčet na tenhle kanál hlavně z důvodu, protože strašně rád hraju hry a dělá mě strašně šťastný, když můžu těma hrama, co mě baví, dělat někoho, zlepšit mu den, zabít nějaký volný čas, kde by se ten člověk nudil. Takže mě strašně naplňovalo takhle někomu zlepšit třeba tím videem den a v úzovkách nestrácet čas jenom tím hraním, ale i něco dokonce tvořit. Když jsem koukal na jedno z Pedrových videí, který teda má končit a točí hry, co ho baví, tak jsem si vlastně uvědomil, že vlastně vůbec už nedbám na to, aby mě ta hra bavila a snažím se jít jenom pro ty čísla, pro ty lajky, pro to hodně zlídnutí a tak. A tak nějak mi sebrali ty čísla týhle dnešní doby, což je strašná škoda. A uvědomil jsem si to teda až teď, takže jsem si říkal, že se zase vrátím k mý myšlence, že chci hrát hry, co já doopravdy chci hrát a je mi jedno, kolik budu mít zlínutí. Samozřejmě lidi, neznamená to, že nejsem rád, když na ty videa koukáte. Samozřejmě, když se vám ty videa budou líbit, když mě ta hra bude bavit, tak budu strašně rád, když se bude líbit i vám a bude mít samozřejmě nějaký zlínutí a lajky. Takže lajky nepřestávejte dávat, fakt mi to pomáhá. Hezký komentáře to samý. A já teda začnu hrát teda hry, co jsem vždycky chtěl dohrát a nikdy jsem se k tomu nedostal. Takže například já se trošku budu stydět, ale já jsem třeba nikdy nedohrál Minecraft bez cheatů. Samozřejmě draka jsem zabil, ale s nějakým game modem nepočítli nějaký věci. Vydrskle to na to samý. Takže chci dohrát Minecraft, takže to je první hra, co si tady, co tady na tomhle kanále uvidíte. Dohraju poprvé Minecraft. A potom bych se chtěl pustit do série Mafie, protože nikdy jsem třeba nedohrál Mafie jedničku. Mafie dvojku jsem, myslím, dohrál a Definite Edition taky Mafie. Ale originál jedničku jsem nikdy nedohrál, takže bych se takhle zahrál i Mafie, rád bych se zahrál. A další hry, co bych rád třeba točil, to ještě uvidíme, ale rozhodně zatím na plánu tohle, takže budu rád, když sám ty videa budou samozřejmě líbit a budete na ně dál koukat, bude mě to určitě pohánět dál a ukážete mi, že to má smysl takovýhle videa dál natáčet. A jo, já se teda budu snažit držet myšlenky, abych dělal to, co mě baví, abych točil to, co mě baví a to, co chci opravdu já, ne to, co se vlíbí vám nebo chcete vy. A tohle teda je taková myšlenka pro vás, pokud jste taky nějaký tvůrce má máte takové krizi, tak se zamyšlete, proč jste vlastně zašli točit, a jestli pořád se držíte té myšlenky a nejdete za nějakýma číslama, jako jsem šel já. Držel se té svý vize, jako jste měli předtím, pokud teda samozřejmě byla správná, našli jste lepší cestu. Nebo rozhodně si vždycky vzpomeňte, proč jste začali, pokud nevíte kam dál, klidně se vraťte a pokračujte v té myšlence, co jste dělali, stejně jako to budu dělat já. <laughs> budu natáčet, co mě bude bavit, doufám, že to bude bavit i vás, ale i kdyby ne, tak se točit budu. Takže o to jde, nesnažit se prostě o ty velké čísla a dělat pořád to, co vás baví a ono si to myslím nějaký diváky snad najde. A takhle to lidi úplně ve všem když nevíte, kudy dál, tak si vzpomeňte, proč jste začali a třeba vám to pomůže najít zase tu správnou cestu. Takže jo, tohle bude z tohohle všechno a začneme zase pořádně pravidelně vydávat nějaký videa, takže rozhodně každý týden jedno video v neděli, zase nějakých 6 hodin, takže budu rád, když se, vám moje videa z Minecraftu teď budou aktuálně líbit, pokud se vám video líbilo. A máte mě rádi, jak mi dejte like, pak mě to potěší, napište do komentáře, co si o tomhle myslíte. A jo, doufám, že se vám moje další tvorbu bude líbit. A jo, lidi, to bude z tohle vydat všechno. Mějte se a čau.